Tak, já sama vej, celkem. No, okej, tak ne. pojď, máma ti pomůže. Nabereme a do pusy. Výborně. Tak, pojď, ještě to zkusíme. Ano, tam to taky spadlo. Tak. Bezvadný. Pojď spolu. Tak, počkej. A když si to dáš trošinku takhle dál. To je My to máme dobrůtka. všude. Ha. Tak, počkej. Maminka tě to naučí líp, jo? Takhle. Tak, tady chytni tu lžičku. Tak. Chytni trošku dál. Ano, tak. Ne. Dál na druhou stranu. To nevadí. To zvládneme. Počkej. Sami. Tak. Budeme to dělat spolu, jo? Máma nabere, Pepinka bude vře pusu. Dřít ho tu pravdu. Tam děláme? Tak sama, dobře. Sama. No teď to bylo úplně sama, tak dobře. A do pusinky. Ty maskoši. No bezvadně to děláš, jsi strašně šikovná. Tak ještě jedno. Tak pojď. Tak. No bezvadný. Takhle hezky patláš. Na zdraví. Ty máš krásnou zelenou bradku, Pepi. Kill Spinach Volume 2. Je to dobrý, Pepe, je to dobrý. No co? Už ti to nebám, zešla opatlaná. No jo, počkej, dobrý, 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 už to necháme.